To je Clarko HK. Není, ne, že OK, není sladkou. Tady je Timler a Emička. A tady to je Kubáno Rybář. Řekni dobrý den. Takže dobrý den ještě jednou. Já vás tímto vítám, tentokrát na samotném dní naší pomyslné řeky Amazonky. To, co vás chrání před 130 tunami vody, taky akrylátová hmota, která byla zhotovena na zakázku.